Rádi bychom vám přiblížili činnost Kralupského žestového kvinteta, které hrálo 6. července na oslavách mistra Jana Husa na Cukrovaru. Všichni jeho členové rádi muzicírují. Pravidelně zkouší každé úterý v suterénu bývalého odborového klubu v Lobečku. Téměř všichni začínali se známou kralupskou dechovou kapelou Jožina Hlaváčka. V roce 1989 byla ještě kapela v plné síle, ale počase z ní odešel velký počet hudebníků. Dechová muzika ale nezanikla, parta kolem žestového kvinteta tvoří jádro kapely a když dostanou nějakou nabídku, rádi se sejdou a nacvičí potřebné skladby. Na úterní zkoušce jsme zastihli všechny členy kvinteta. Pan Miloslav Beneš hraje na pozoun. Pan Josef Pokorný na žestovou trubku, pan Josef Strejcovský na trombón, pan Jaromír Hrbek a pan Radek Dvořák hrají na žestové trubky. Tato parta se hraní nevzdává. V této sestavě začali hrát pro radost všem známým o vánočních svátcích a vznikla tak pěkná vánoční tradice. S chutí si zahrají vánoční koledy, různé fanfáry, intrády, hudbu barokní i renesanční a árie z klasické hudby upravené pro kvinteto. V roce 1995 založili Kralupský žestový kvintet a poprvé se velice pěkně uvedli při otvírání penzionu pro důchodce na Cukrovaru. Poté následovala řada dalších vystoupení. Hráli při příležitosti vánočního osvětlení města, na adventních koncertech v nemocnici, v Kralupském kostele, zahajovali maturitní plesy, sportovní utkání a prezentovali se i na jiných městských akcích. Jejich vystoupení nechybělo ani při znovu otevření městského muzea a dalších kulturních a slavnostních událostech. Stále rozšiřují svůj repertoár o skladby Bedřicha Smetany, Jiřího Ignáce Linky, Johanna Sebastiana Bacha, Friedricha Händla a Giuseppe Verdiho. Nemají však žádného provozovatele a hrají na vlastní náklady. Chybí jim společné oblečení, finance na dopravu a další potřebné vybavení. Je to velká škoda, naše město reprezentují dobře. Třeba se časem nějaký sponzor najde. Před naším odchodem ze zkoušky Kralupského žestového kvinteta na nás zapůsobila slova trumpetisty pana Radka Dvořáka. Říkal, z hudbou je ten život přeci jenom veselější a každá oslava je s muzikou slavnostnější.